Musíme si promluvit. Občas mám pocit, že musím celému vesmíru vysvětlit základy lidského chování. Edice, stojím ve frontě a jsem pekelně otravný. Co to znamená? Dneska se společně podíváme na tři typy lidí, kteří by si měli zajít na kurz slušného chování. Protože nikdo nemá čas ani náladu srkat ty jejich podivuhodné moresy ve frontách v obchodech. Než se na to vrhneme, dejte odběr a taky zvoneček, aby vám neuniklo nové video. Krkodýchač. Každý člověk má svůj osobní prostor, nazveme ho bublinou. A někteří lidé dělají co? Praskají tu bublinu. A cpou se do bublinového prostoru natolik, že by měli platit nájem. Koukněte se sami. Můžete mi přestat dýchat na krk? No dovolte, nevím, o čem mluvíte. Mluvím o tom, že cítím to, co jste měl k obědu. Ano, potřebuju prostor. Prostor! Jdete na to moc rychle, vždyť se ani neznáme. Vy nejste normální. Co to je? Padej! Drobňák. Drobňáci si kupují jakékoliv předměty návalem drobných. Nevím jak vy, ale já si nechci brát dovolenou kvůli nákupu jedné vody a stát ve frontě 30 let. Pořiďte si kartu. Dělá to 95 korun. 95 korun? 95 korun. OK. 1, 2, 3, 4. Kolik jsem říkal? 1, 2, 3, 4. Ach. 5. Já to za vás zaplatím. Ne, já to zvládnu. OK. Já to zvládnu, bože, přejte si k Vánocům trpělivost. Hned potom, co si vy budete přát rychlost a slušnost. Můžete zaplatit? Chci jít na pauzu. Ale dám peníze. Tohle je Česká republika a já mám peníze, které mi chci zaplatit. Ha. Aha, na zemi je teď pravděpodobně 95 korun. Psst, děláte scénu. Pořiďte si platební kartu! Psst! Sedu na to! Kasa se zavírá! Dávám výpověď! Cože? Je to vaše vina! Soudělky. Ptal jsem se na váš názor na to, co si kupuju? Ne, neptal. Zajímá mě váš názor na to, co si kupuju? Ne. Tak proč sakra komentujete každý můj krok, jako kdybych byl živý přenos fotbalového utkání? Proč? Myslela celou dobu. Pšš, nevíte, že telefonuju? Jsou lidi tady, prosím tě, tady jste nějaký otrpa ve frontě, chci skoupit čokoládu. A ježiši, maraton, nepochopíš ty dnešní době, no přesně ty barvá, když jim narví na večer. Pane bože, koukej na toho kluka před námi. Myslíš toho tlustého? Jo, kupuje si čokoládu. A přitom by si měl koupit spíš vodu. Ve vodě totiž není tu. Ta čokoláda je pro synovce, není pro mě. Děláte si srandu, on odposlouchává náš hovor. To je narušení soukromí. Omlouvám se. Pane bože, ten je otravný. A ta čokoláda je 100% jeho. Aha. Dobrý den. Ten byl otravný, co? A je tady závěr. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte palec nahoru odběr a taky ten malý zvoneček. Zkrátka dobře si nastavte upozornění, abyste nepřišli o nové video. Určitě mě taky nezapomeňte sledovat na sociálních sítích, protože mi tam můžete napsat a já vám odepíšu. Aspoň se poznáme a budete jako první vědět, co chystám. Říkám vám to vždycky na každém livestreamu a řeknu to znovu. Jste nejlepší a nikomu nevěřte opak. Tak jo lidi, mějte se krásně, páčko.